Takže čau, moje jméno je Mixes a dneska vítám u prvého netradičného openingu. Když se ptáte, proč jsem v lese, tak to se dozvíte, co je v tomhle balíku, takže jo, já to nebudu okecávat a jdeme na to. Takže zvedeme si tady můj karambit profesionální a jdeme to otevřít. Já vlastně se postavím na to. Tak. To dám na zem. A jdeme na to. Takže, já to uvidím první. Kde byla na krabici to je? Vidíte tu krabicu, tak asi víte, o čem to je. A trošku jsem to doškrával tu krabicu, ale to snad nevadí. Ale dám si to sem a otevřím krabicu a dozvíme, co tam bude. Tak mám pryč. Tak a tohle je teda Delta Armory, takže máme tu M4 Delta Armory AR15 K-Mod Bravo. Takhle vypadá. A baterku, nabíjačku a zásobník. Zásobník je tlačný a blízké ukáž. Já vám ukážem jak blízka trošku, takhle spúšť. A má to aj takhle jako míritka. A jo, takže mám tu zbraň, budem to točit na zemi jak kop. Lebo mi se to všechno padá. Nedopadlo to podle mojich představ. Takže ten postavec, na kterém jsem to měl položené, tak jsem to hodil tam někde. A budem to tady na zemi točit jako zbraň. Je teda M4 AR15 od Delta Armory Bravo. Je to polokov. Takže tělo je plast. A má to tady tlumič od Delta Armory. Potom je tady baterka od Delta Armory, kolimátor na tu zbraň, takže jdeme se na kouknout. Od Gorilla Optics. Takže máme tu k němu handričku, imbusák a čistý kolimátor. A je to takto pěkně zabalené, takže rozhrané takhle. Gorilla Optics, takhle. Baterky už tam jsou, nebo udávají automaticky. Tak máte tady krytky a když to zapnu, tak tam má tu vlastně zelenou bodku a červenou bodku. Vám to ukážu na kameru, nevím, či to bude vidět. Tam zelená bodka, takže nice. A potom tu máme guličky od Delta Armory 20. Takže jak jsme tu měli tu M-ku. Takže jak jsem tady měl tu M-ku. Takže teď na nervy, furt to padá. Se nevracaj. Nedopadlo to podle mojich představ. Takže doufám, že se vám video líbilo. Z této Airsoftku. A musíš mi kazit video, ale piči. Ano, tak se to má robit. A toto je nějaká raketa. To je raketa, co střeláš na Mars. Mars je špička. Dobrý, to zajímáš. No. Takže doufám, že se vám video líbilo. Dejte like a subscribe a vidíme se u takovýchto dalších videí. No.
To nevadí. No. Jdi tam dozadu a to hodí a já povím, že musíš mi každý video.